Tak Matyáši, pojďme k zápasu, kdy nám poslední kolo extraligy úplně nevyšlo podle představ výsledkové. Tak asi nebudu dneska hodnotit nějaký výsledek. My jsme si to vlastně prohráli úplně někde jinde, jako tam. Já jsem měl letos možnost sledovat všechny ty utkání ze zhora nebo z televize a nebylo to úplně krása pro oči a i když jsme tu první půlku, si musím říct, že nebyla vůbec špatná, jsme se pohybovali tuším uprostřed tabulky a pak zase ze dne na den se to otočilo, jeden blbej zápas nám nevyšel asi a nějak se to přehouplo zase 17 nebo 18 páry v řadě a tam se to prohrálo ta sezóna a myslím, že tenhle zápas už asi nebyl úplně o výsledku, i když samozřejmě chtěli jsme to vyhrát, nebo i když to byl můj první zápas, tak jsem ho chtěl taky vyhrát, ale myslím, že to je odraz za celou sezónou. Jsi právě nastoupil po dlouhý době, téměř po roce. Jaký to bylo i třeba kondičně? Abych pravdu řekl, tak jsem to čekal asi horší. První třetina byla taková rozkoukávací a lapal jsem trošku po dechu, ale po té první třetině si myslím, že jsem se do toho nějak dostal. Nepouštěl jsem se do žádných větších akcí, abych to nějak ještě víc nezhoršil nebo něco. Zahrál jsem to prostě tak nějak, abych si nabral nějakou tu sebe důvěru zpátky a vošahal zpátky to zápasový tempo a nemyslím si, že to bylo nějaký špatný první zápas po nějakých 6 měsících. A takhle bezprostředně po zápasu koleno zatím drží. Jo, koleno je výborně to a chtěl bych tady tím poděkovat vlastně všem, co se na tom podíleli a od doktora, co mi to spravil, až po vedení, který vlastně na mě hned tlačilo a vyšlo mi ve všem vstříc a dali jsme to krásně dokupy a teďka už jsem připravil tu baráž, musíme to urvat a teďka snad už budu v té sestavě a pomůžu tomu týmu víc než během té sezóny, kde jsem vlastně nemohl zakročit vůbec. Schylovalo se k tomu už nějak díl, že dneska nastoupíš, nebo věděl jsi už to nějak díl dopředu? Včera jsem se to dozvěděl. Včera jsme o tom prohodili pár slov, protože jsme věděli, že ten zápas s Varama, vlastně po tom pátračním kole jsme věděli, že jim o nic taky nešlo už, protože si zajistili to předkolo v pátek už a nám nešlo o nic už nějakých 5 kol dozadu, takže tady jsme se shodli na tom, že to půjdu před tou baráží ještě, že na ten zápas půjdu. Bohužel nám hat-trickem rozhodl ten zápas exklenenský Daniel Kružík. Jak bys toho komentoval? Ať se mu daří, no, tak hrál skvěle a já mu to přeju, i když nemusel to rovna proti nám, ale hrál skvěle, takže to je všechno k tomu asi. Jak jsi říkal, čeká nás teď dlouhá pauza. Víme už nějaký předběžný program, co nás bude čekat? Vůbec nevím. Asi dostaneme nějaký volno na začátku. Já teda jsem toho volna měl víc než dost. Prožil jsem toho hodně, takže já si dám maximálně 3-4 dny a půl zpátky na letku, co asi dostanu víc. Ale nějaký volno tam z začátku bude a pak na to vletíme. No.